Vaše oblíbené VIP zprávy jsou tu. Luděk Munzar promluvil o zdravotním stavu své ženy Jany Hlaváčové. Dnes právě kvůli dlouhodobě se nelepšícím potížím musela zrušit účast na slavnostní akci. Bývalá členka Spice Girls konečně navlékla snubní prsten a měla by se provdat za šéfa týmu Formule 1 Christiana Hornera. Tak držíme palce. Už jste někdy zvládli přečíst knihu za 3 dny? Herečka Ivana Chýlková to dokáže. Její manžel Jan Kraus musí kolem ní chodit po špičkách. Tichou domácnost měli zrovna nedávno. Ivana totiž objevila další zajímavou literaturu. A co víc, dokonce se k němu přestěhovala jeho 16-letá dcera Viktorka. Prozradil nám, že rozvod s Lindou Finkovou už je na spadnutí. No zbořil. Malinko ho někdo ťuknul, ale naštěstí se nic nestalo. Hana Gregorová a Ladislav Potměšil jsou spolu 40 let. Dostavil se totiž nezvaný host. I takové jsou totiž Benátky nad Jízerou. A o tom vypráví prima seriál Svatby v Benátkách.